Střední odborná škola Oděvní a střední odborné učiliště ze Strážnice se každoročně představuje ve Veselském kině Morava. Módní přehlídka je názornou ukázkou umu a dovedností zdejších žáků. Stejně jako každý rok, i letos tato módní událost zaručila hledišti kina obsazení snad všech sedadel. Během večera šikovní módní tvůrci představili své soutěžní kolekce a nechyběla ani prezentace různých zavedených oděvních firem. Je to vlastně noční metropole, takže velkoměsto, máme všechno tak udělané, aby to tak vlastně lidi cítili, chápali, takže doufáme, že se to bude líbit. Noční metropole v podání žáků školy, to byla ukázka nezměrné fantazie i dovednosti. Originální večerní róbu z džínoviny střídali modely inspirované cyklistikou nebo třeba šaty sestavené z lan a provazů. Mám tady dneska svého personálu studentského 23 lidí. A jinak tady máme ještě učitelky odborných předmětů, kteří pomáhají vlastně tady v tom průběhu. Modely vytváříme od 2. do 4. ročníku jako studenti. Prváci asi stěžka, protože ještě toho tolik neumí. Během módní přehlídky bylo očividně kladen velký důraz také na formu prezentace. Skvěle připravená tak byla choreografie i patřičné kulisy. Na prvním místě ale stály modely, kde mohly upoutat také netradiční plážové oblečky nebo tajemně originální klobouky. Talent žáku je každoročně potvrzován i na velkých soutěžích. Mladého módního tvůrce, kde jsme už po 7. vlastně absolutním vítězem České republiky. Dále jsme se zúčastnili soutěže Fashion Games Praha, kde jsme získali první místo. Účastníme se taky Prostějovské zlaté jehly, doteků módy Prostějov, takže spoustu soutěží, kde opravdu získáváme ty přední pozice.